Takže čus, já vás zdravím, zdravím lidičky, zdravím zvířata. Nevím, jestli vůbec tohle video použiju teda, protože nejedná o motovlog a ten můj kanál by měl být víceméně jenom o motorkách, ale připadám si jako absolutní kretén. Už jenom z toho důvodu, že projíždím městem a že jsem opravdu velkým středem pozornosti vzhledem tomu, co mám na hlavě. Ale myslím si, že to bude fajn, až vyjedeme za město potom, tak třeba i nějak pokecáme. Jeď. Tady hodně často bývají. Pohled na kopečky z automobilu. No, není to takový jako ze sedla motorky, teda rozhodně ne. Ale je to taky pěkný. Ten pohled na tyhle ty kopečky je tady vážně úplně úžasný. Úplně úžasný. A já jsem říkal, že jsem se chtěl najíst. Takže jsem ještě dneska vlastně akorát snídal. Protože je 8:45 večer. Tak to vůbec není špatný. Abyste věděli, kam vlastně jedu. V roce 1989 jsem začal jezdit jako dítě, tehdy 9letý, na tábor, na stanový tábor. Jezdil jsem jako dítě, v 15 letech jsem začal jezdit jako instruktor, v 18 letech jako vedoucí, pak jsem pár let byl programový vedoucí, asi 2 roky po sobě i hlavní vedoucí, pak zpátky programový vedoucí. Teď jsem žezlo předal šikovnému človíčkovi jako programák a stal jsem se zpátky oddílovým vedoucím v úvozovkách pouhým. No to není pouhý, ta zodpovědnost je tam úplně stejná jako jakýkoliv jiný funkci. No a protože je to stanový tábor, tak každý prázdniny, vlastně na začátku prázdnin nebo před prázdninama těsně, se ten tábor musí postavit. Takže stavění proběhlo teďka o víkendu, ale protože je ještě vlastně sobota, je tuším nějakého prvního nebo druhého, a to už na ten tábor nejíždějí děti, tak se musel ten tábor přijít postavit v podstatě o týden dřív. No a protože už tam stojí ten tábor, jsou tam zásoby, je všechno odemčený, tak je potřeba ten tábor hlídat ten týden, aby si to tam náhodou někdo nepůjčil. No takže já teďka jedu za partou lidí, která už je vlastně tam v podstatě připravená k tomu, aby tam přijeli děti. Takže jedu za touhle partou lidí. A krom toho, že teda vezu vepřovou panenku, kterou si dáme na grilu, tak tam budu do pátku, protože jsme hromadu věcí zdebordalizovali, vyházeli, spálili, zničili a případně jinak zrecyklovali. Tak já teda si tam jednu pro jednu krabici a samozřejmě pomůžu tam ještě s nějakýma dostavbama a s nějakýma věcma, které jsou tam potřeba dodělat. Jak letos
tam jedu teda samozřejmě taky. Už to vychází tuším po 28. A už se teda docela těším. A tím vlastně chci ospravedlnit i to, že nebudou přes prázdniny tak hojně vznikat videa, protože budu zaneprázdněný právě funkcí toho oddílového vedoucího a nebudu moc někde poletovat na motorce, motorku se sebou ani neberu a budu tam nějakým způsobem fungovat, ale samozřejmě, jakmile to bude možný, tak zase se něco natočí a vrhneme to hnedka na YouTube. Tady v té lokalitě skáču nejenom srnky fakt skoro minimum, ale hlavně daňci a jeleni přes silnici. Celá mazec, když z příkopu vyskočí jelen, zvíře velký jak kráva. To ven třeba v protisměru. No, jsou kokoti ty lidi. Motorka. Chybička se vloudila. To je blbá. Já myslím, že jsem o tom mluvil. Musím říct, že ta kamera teda na té hlavě je dost nepříjemná. Tlačí to do čela, že tam budu mít toho díru do hlavy. Ale co bych pro vás, moje odběratele, neudělal, že? Tady už se popíjí. Znáte jaký ten pocit, kdy vás začne bolet hlava z toho, že máte třeba utaženou čepici, nebo i třeba jedete dlouho v menší helmě, tak přesně takovýhle pocit já mám teď. Úplně svírá hlavu ta guma, ona by šla určitě povolit, že to by zase nedržela ta kamera. Je to úplně svírá a za chvilku mi asi odpadne vršek hlavy. Dívejte se na to. Tak, když hoří ten les. Moc pěkný, moc pěkný. Tak ještě až vyjedeme na kopec, tak si koukneme ten na krásný západ slunce. A tím se s váma rozloučím. A pokud to vyjde, tak ještě samozřejmě natočím se to zpátky, potom si to udělám nějaký video. Samozřejmě nic neznamená, že jsem natočil takovýhle video z auta, že ho použiju, jo? To je jenom tak... Jakože když jsem už jel, tak jsem si tu kameru vzal. Tak, teď pohled ještě na západ slunce, který už tady žádný není. Už to zapadlo. Takže čus.